No pracuj, pracuj. Pracuj, pracuj. Obiema ručičkama. Hotovo. Ešte jedeme ke stromečku, ešte tam sú. No jeď, jeď. Do tunelu jeď. Honem, honem. Ke stromečku, ke stromečku. No, pracuj, pracuj. A hříbek vem. Vezmi hříbek. Denny, podívej se na mě. Podívej se na mě a zamávej. Řekni ahoj, babi. Babi, ahoj. Ne. Co se stalo, co se stalo? Řekni, co se stalo? Co se stalo tady? Co se stalo? Stromek spadl? Jo. Jo, a kde je traktor? Tady je traktor. A podívej, kolik tady máme baněk. Je, honem to pozbírej. Baňky, rychle. Do traktoru. Ba, ba, ba. No.